My jsme na stánku Samsungu, kde právě teď máme vedle sebe modely Galaxy Mini 2 a taky Galaxy Ace 2. To jsou dvě novinky, které se určitě budou prodávat i na českém trhu, tak se na ně pojďme rychle podívat. Mini 2 to je nástupce oblíbeného modelu, který bude opět v různých barvičkách. My tady máme ten pěkný plastový, ale roubkovaný zadní kryt, jinak jednoduchý telefon, 800 MHz procesor, jedno jádro, samozřejmě jednoduchý foťáček. Telefon velmi sympatický, pro začátek s Androidem Me 2.3 Gingerbread. Na poměry toho ledného telefonu je to i docela pěkný displej. Já jsem teď spustil fotoaparát, takže teď se dostávám na hlavní pohotovostní plochu. Tady vidíte nabídku všechno to, co v Samsungu velmi dobře známe. No a o něco lépe vybavený model, to je Galaxy Ace 2. Ten už má dvoujádrový procesor, opět taktovaný na 800 MHz. Foťáček už je 5 megapixelový s automatickým ostřením. Je tady přisvětlovací letka a dokáže nahrávat i HD video. Když se podíváte, tak ten displej je opět docela jemný, prostředí známé, Samsung TouchWiz a samozřejmě opět Android, tentokrát ve verzi, a o tom se hned přesvědčíme, 2.3.6, takže opět zde máme Gingerbread, telefonek opět s plastovými zády, po stranách typické prvky chybí, spoušť fotoaparátu, máme zde slot na paměťovou microSD kartu z vnějšku telefonu. Tak to jsou novinky, které máme pospolu Samsung Galaxy Mini 2 a Samsung Ace 2.